Ahoj, zdravím vás z Kanatury. Dneska bych vám ráda představila holandskou značku Nature Cure, která se specializuje na produkty obsahující CBD, CBD i CBN. V nabídce Nature Cure najdete plnospektrální CBD oleje, dále raw CBD oleje, novinku, kterou nemá každý ve svém portfoliu, a to jsou CBD oleje rozpustné ve vodě, dále potom měkké kapsle, gumítky, ale třeba také náplasti nebo oleje pro zvířata. CBD oleje Nature Cure pořídíte ve 4 koncentracích, a to v koncentracích 5, 10, 20 a 30%. Každý si tak může vybrat koncentraci, která mu nejvíce vyhovuje, případně později přejít na koncentraci s vyšším obsahem CBD. Dále v nabídce má Nature Cure CBD Raw olej, který má nejvyšší kvalitu ve své třídě. Obsahuje přirozeně se vyskytujících chlorofil bez vosku a sedimentů. Díky tomu má nízkou hustotu a dobře se kape. Pokud vám nevyhovuje aplikace CBD oleje pod jazyk, můžete vyzkoušet novinku, a to je CBD liquid, který je ve vodě rozpustný. To znamená, že se ho můžete přidat do jakéhokoliv horkého nebo studeného nápoje a konzumovat CBD olej v této formě. Biologická dostupnost ve vodě rozpustných CBD kapek je přibližně 4x vyšší než u tradičního CBD oleje. Jen pro příklad, jedna kapka 5% rozpustného CBD má přibližně stejný účinek jako jedna kapka 20% CBD oleje. Kromě vysoké účinnosti je tato forma CBD absorbována rychleji než tradiční CBD olej. Účinek může být proto znatelný mnohem rychleji. Další možností užívání CBD je konzumace měkkých kapslí. Ty od Nature Cure najdete v balení po 30 kusech. Jeden kus obsahuje 25 mg CBD. Kapsle jsou plnospektrální, takže jsou bohaté na CBD a další kanabinoidy a terpeny pro maximální doprovodný účinek. Kapsle nemají žádnou chuť, takže jsou ideální pro ty, kterým nevyhovuje konopná chuť oleje. Pokud máte rádi experimenty, můžete vyzkoušet CBD borůvkové gumítky. V balení najdete 30 kusů a každý bonbon obsahuje 25 mg CBD, tedy stejně jako měkké kapsle. Z vlastní zkušenosti můžu říct, že účinek gumítků je znatelný už po 2 kusech. Ale nezapomeňte nepřekračovat denní dávkování, přestože ta chuť k tomu trošku svádí. A na závěr bych ještě zmínila CBD náplasti od Nature Cure, které mi pomohly, když jsem měla zablokovaný krk, ale pomůžou vám určitě i s jinými obtížemi. Pokud vás zajímá víc nejen o značce Nature Cure, ale celkově o produktech, které máme v Kanatuře, tak nás nezapomeňte sledovat, dejte nám odběr a já už se na vás těším příště. Tak ahoj!